Oh, sounds cool. Pare che sta passeggiando, cavolo. Začíná být na piču, vidí, jak to hrajou. Fakt mě začíná být na piču, kámo, jak to ty lidi hrajou, kurva. Mě prostě jde ještě pušovat dál, jo. Koko to je, vlej, ty pičo. Pek 85. 85. Nice. Už to umím, bráško, zase. Mám se mu to podkopat, nebo? Nice. Co mi dal? On ještě dal hit? Jsem od sadaček. Neber mi tam na první, prosím. Jde. Dobrý, budem se healovat, doufám. No, konečně jsem napotkal psychopata, ty vole. Má taky big shield? No, myslím, že má, ale je brindas, no. Oh, yeah. Okay. Zdravím všechno od Patrika Špicla. Klikněte se na můj kanál, tam napíše do chatu, jak kriplovat. Dík mi, nedík. Co je? Moc nemyšlel nějak solo zraň, ne, dneska. Na první, o. Oh. Nedrobili pár. Slabý krp. Ne, dobrý, to je moc velký bej, to mrdám, legit. To říkám. Kurva pojebaná do píči, co mi dal jako? No samozřejmě, volvek si zaktivuj, že jo. Tak tohle je cringe kokor, jak jsem někam. Nebyl teďka ten airdrop, kurva, to? Ty pičo. Ježi, já se tak těším, až někoho takhle začnu beamovat a dostanu snipe, vole. Godbloom, plus. Nice, dobrý bloom, jak se vině jsem hitl, ty kokot. Rip Dave, bráško. Jsem chytl godbloom, no, unlucky, bráško. Boing. Nešlo nic takzvaně. Tak ve skrmě je dobrý railgun, ale říkám, na arény mi to je to. No tak dobrý, dohrál jsem, čete, dohrál jsem. Dohrál jsem oficiálně. Tak je trošičku nafetovala, no. Aj, spadl mu tam. Ripoch má pyromnou bik. To je fér. Tak jak to vidíš, bráško? Launchpadově dnes? Pipíko. Jako na spray zatím prohráváš.
Co tady za fight, kurva, ale tohle? Mně nepůjde ale box fight, já jsem ho nahitoval. Mas pas, kámo. Tak já musím nakrát vyhýlat, nic něčeho nezbývá, vole. A nepůjdu pušovat na high, vole. A půjdu. Dělá, vole. Já jak jsem jak myslel. Vyhrávám to zatím. No tak záleží, kdo má víc shieldů, vole. No já za chvilku někdo podkope, ale mám dva pery, bych možná mohl stavět. To dáš, no ty peček je moc najetý. Nevím, mám pocit, že to někdo podkopává, nechci riskovat. Možná to někdo podkopoval, ale nikoho jsem slyšel. Nevím, něco jsem slyšel, nechci to riskovat. Bylo anti dál jako, ale pro jistotu jsem to udělal. Ale teďko je došlo matro, GG no. To bylo, takže to byl 5-8 vlastně play, takže jsem to podkopal. On měl, tady někdo je. Už si myslíte, že bude dobrý tenhle týpek. Ježiš, to jsem vám nedal kouno. No, přesně tohle jsem potřeboval potkat, ty vole. Jak na zavolání, pane Stark. Díky, bráško. Počkej, já se potřebuji, že tohle mě to sara. Ježiš. Kámo, ale... máš životu. Pěkně. Kamo, jak žije ještě? Tady tomu to spadlo, vole. Tady ten týpek půl hodiny lítal launchpadem a nakonec mu to spadlo. Chudák, vole. Týpeč, jak se půl hodiny lítal launchpadem a pak zjistil, že mu to dropne, vole. Jsme v keři, co? Jasně, že je v keři, vole. Kolik je lidí? 1, 2, 3. Čete, když vystřelí railgunem, já budu držet stěnu, hitne mě to? Asi jo, co? Potřebuji docela zabít, ale... Kámo, co vymýšlíš s tím railgunem, prosím tě, pořád, ty vole? No, v klidu, ty vole, ty jsi mě docela vypnul. Prosím všechny, že... přijde, že všechny střílím jenom já. Klídku. Neblbně. Takže na tohle nemám nervy ani matro. A jako matro možná na to mám, ale... Ježiš, tam může chcípnout. Mně se nelíbí, jak má tu taku ten týpek, vole, tohle.
Ela sa mi moc nepáči. Kámo. Dobrý, GG. Máš prvním solo arena tohle season? Jsem si myslel, ty vole, jak měl to tak, už jsem se docela začal bát, vole, no. GG.